20. kapitola Uzdravení syna královského úředníka Neuvidíte-li znamení a zázraky? Neuvěříte. Janovo evangelium, kapitola čtvrtá, verš čtyřicátý Když se lidé z Galileje vrátili po velikonočních svátcích domů, Vyprávěli o Ježíši a jeho zázracích. Odmítnutí Ježíše jeruzalémskými představiteli jej u Galilejců učinilo ještě populárnějším. Mnohým vadil povýšený postoj kněží a to, že znesvěcovali chrám. Doufali, že by Ježíš, který vyhnal nepoctivé kněze a obchodníky z chrámu, mohl být zaslíbeným mesiášem. Přesto všechno ale lidé z Nazareta, galilejského městečka, kde tento mladý muž vyrůstal, v jeho mesiášské poslání nevěřili. Tehdy Ježíš řekl svým učedníkům. Žádný prorok není vítán ve své vlasti. Lidé častokrát mylně posuzují druhé podle vlastních měřítek a pravidel. Nevzdělaní a přízemní lidé z Nazareta posuzovali Ježíše podle jeho chudého domova a prostého oblečení. Nevážili si jeho čistého života a nesobecké lásky. Ježíš se proto při své zpáteční cestě do Kány. Kde při svatební hostině proměnil vodu ve víno, v Nazaretě nezastavil. Zpráva o jeho návratu se šířila po celém kraji a mnoho nemocných a trpících lidí získalo novou naději. Ve městě Kafarnaum žil jeden královský židovský úředník, jehož syn těžce onemocněl. Lékaři se už povleklé a neúspěšné léčbě vzdali naděje na chlapcovo uzdravení a přestali ho léčit. Jakmile se úředník dověděl o Ježíšově návratu do kány, rozhodl se jej vyhledat a požádat o pomoc. Protlačil se davem a spatřil prostě oblečeného muže, stejně tak zašpiněného od chůze po cestách, jako byl on sám. Srdce se mu sevřelo úzkostí. Začal pochybovat o tom, zda mu tento obyčejný člověk může pomoci. Nakonec se přece jen rozhodl Ježíše oslovit. Přistoupil k němu s naléhavou prozbou. Můj syn umírá, prosím, pojď se mnou a uzdrav ho. Ježíš věděl o jeho nemocném synu ještě dříve, než úředník opustil svůj dům. Byl si vědom i toho, že by ho za mesiáše nepřijal, pokud by jeho syna neuzdravil. Vzpomněl si naprostou a upřímnou víru samařanů, kteří žádné zázraky nepožadovali. Řekl tedy, neuvidíte-li znamení a zázraky, neuvěříte. Ježíš chtěl více než jen uzdravit jeho dítě. Velmi si přál, aby celá úředníkova rodina pochopila boží lásku a plán záchrany pro věčný život a mohla tak vydávat svědectví ve městě Kafarnaum, kam se chystal brzy přijít. Když úředník uslyšel Ježíšova slova, uvědomil si, jak slabá je jeho víra. Bylo mu jasné, že stojí v přítomnosti někoho, kdo zná jeho myšlenky a má moc vyslyšet každou prozbu. Rozechvěl se. Pochopil totiž, že toto váhání může stát jeho syna život. Padl na kolena a naléhavě prosil: Pane, pojď, prosím, se mnou, než mé dítě zemře. Ježíš poznal jeho důvěru a také velkou otcovskou lásku. Nikdy by se neodvrátil od člověka, který prosí v takovéto nouzi. Po chvilce mu řekl: Vrať se domů, tvůj syn je zdrav. Královský úředník se vracel domů s takovou radostí a pokojem ve svém srdci, jaký nikdy předtím nezažil uvěřil, že jeho syn je uzdravený a že Ježíš je skutečný mesiáš. V Kafarnaum spozorovali, že se s dítětem něco děje. Horečka ustoupila, chlapcovi oči se rozjasnili a pohyby těla vypovídali o tom, že se mu navrací síla. Náhle se cítil mnohem lépe a jeho radostní pohled všechny udivil po chvíli usnul, aby načerpal další sílu. Celá rodina byla z jeho uzdravení nadšená. Městečko Kána se nacházelo nedaleko Kafarnaum. Kdyby úředník pospíchal, mohl se po rozhovoru s Ježíšem vrátit ještě téhož dne domů. Šel ale klidným a volným tempem a dorazil až k ránu když opouštěl svůj dům, byl zoufalý. Sluneční svit se zdál temný a zpěv ptáků mu v jeho situaci připadal jako výsměch. Nyní na vše pohlížel jinýma očima. Zdálo se mu, že celá příroda chválí Boha spolu s ním. Ještě kráčel po cestě, když spatřil své služebníky, jak mu běží vstříc. Nemohli se dočkat, až mu sdělí tu novinu, že jeho syn je naživu a zcela zdrav. Úředník však nebyl překvapen. Zeptal se jich: Kdy se mu ulevilo? Odpověděli: Včera v jednu hodinu odpoledne mu přestala horečka. Uvědomil si, že se tak stalo přesně ve chvíli, kdy ho Ježíš ujistil tvůj syn je zdrav. Rozběhl se přivítat svého syna. Vroucně jej objímal a neustále děkoval Bohu. Úředník si přál Ježíše více poznat. V následujících měsících proto pozorně naslouchal jeho učení a celá jeho rodina v Ježíše uvěřila. Obyvatelé Kafarnaum se dozvěděli o uzdravení úředníkova syna Což mělo vliv na to, že přijali Ježíšovo učení. Mnohokrát se obracíme k Bohu teprve tehdy, máme-li nějaké potíže nebo přání. Ježíš slyší naše volání, chce nám však dát mnohem více. Jeho touhou je navázat s námi upřímný, přátelský a důvěrný vztah. Ve kterém bychom se sdíleli o všem, co prožíváme. Stejně tak jako úředník z kafarnaum, se i my můžeme naučit zcela důvěřovat Bohu. Nechejme se vést Ježíšovými radami a zaslíbeními. Pokud Boha žádáme o cokoliv ve shodě s jeho vůlí, můžeme si být jistí, že nás vyslyší v pravý čas.